Krásný dobrý večer, vážení přátelé, vítám vás opět u našeho živého vysílání, tentokrát na astrologické téma a budeme si povídat o energii štíří, neboli o vlastně znamení štíra. Vítám už u nás ve vysílání také Antonína Baudyše. Krásný dobrý večer, Antoníne, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj diváci. Dneska tedy budeme probírat štíří energie, takže jsme se zdrželi, protože jsme řešili světlo, abychom si na toho štíra pěkně posvítili, přátelé. Světla už nám pomalu ubývá venku a o to více třeba zaměřit svoji pozornost dovnitř. A o to možná i trochu ten štír dneska bude. Myslíš, že se mýlím, když to takhle uvedu, nebo to vnímám správně? Tak to je ahoj. Je to tak. Vezmu slovo, jo? Je to tvoje. Děkuji ti. Dámy a pánové, tak jak Ava začala, tak já budu pokračovat. Listopad, zatím je říjen, ale slunko vstupuje do štíra, myslím, že zítra po obědě. Listopad je pokládaný za zvláštní část roku, podobně jako únor. Listopad málo kdo má nějak jako vyloženě rád, že by to bylo nějaké jako oblíbené roční období, to asi řekne málo kdo. A přírodní souvislosti vám nemusím vysvětlovat, prostě příroda se ukládá ke spánku. Štír je vodní znamení, tím pádem je to ženské znamení, je to takzvané pevné znamení. A ta kombinace vody a pevnosti je určitým způsobem zvláštní, těžko uchopitelná, především pomalá. Štír je jedno z nejdůkladnějších znamení. Dříve historicky znamení štíra vládnul Mars. A říkalo se, že to je noční Mars. Zatímco Beranu vládnul Mars denní. A Mars to je planeta za normálních okolností horká a suchá, ale v noci ten Mars už není ani tak horký, ani tak suchý. Prostě je lehký, chladný. Ale v tom je určitý rozpor, prostě, aby Mars byl lehký a chladný. A tento rozpor ale je zahrnutý i v tom znamení, které v podstatě neustále dává trochu zabrat na úrovni vnímání, na úrovni přemýšlení. Soukromně se domnívám, že ta živlová povaha znamení štíra je ne, že je sporná, ona je dvojitá. Štír je vodní znamení, ale zároveň si nese příměs ohně. Ale v tom máte prostě protiklad, protimluv. V tom, tím pádem v tom štíru je něco jako vnitřní konflikt, který se může projevovat ale jako vášeň, jako zaujetí, jako zežíravá, oddaná či fanatická síla. A to jsou zajímavé kvality. A vládnoucí planetou však není Mars, ale Pluto. Definitivně Pluto. Od té doby, co bylo objeveno v roce 1930, tak ta přirozenost Pluta se ukázala. V té době nastupoval nacismus v Německu, komunismus se upevňoval v sovětském Rusku a Pluto, ale i znamení štíra, souvisí se kontrolou. A kontrola to je takové citlivé téma, protože ti, kdo kontrolují, nechtějí, aby to bylo vidět, aby se to vědělo, že kontrolují. Proto kontrola je často skrytá, neviditelná, nenápadná.
A to činí toto znamení lehce obtížným, protože my si to neradi přiznáváme, že něco nevíme, nebo že my sami něco skrýváme, nebo že nás někdo nebo něco kontroluje. Jo, to člověk nechce, aby to tak bylo, nebo aby to musel přiznat. A štír souvisí s obchodem, ale takovým tím obchodem jako velmi obchodem. A to neznamená, že máte trafiku nebo e-shop. A to znamená, že někdo ten váš e-shop nějakým způsobem je přímo vlastní a má z něj procenta. Prostě, jo? A případně, že i když byste měli obchod s oblečením, tak vy jste koncový prodejce. To spadá do znamení protilehlého, do znamení býka. Jenomže někdo to oblečení vyrábí, někdo ho dopravuje z Číny do Evropy. A vy z toho máte jenom nějakou marži. Ale ten, kdo to vyrobil, tak to je znamení štíra, ta kontrola prostě. On to oblečení nedodal jenom vám. On to oblečení dodal do 800 dalších obchodů. To je znamení štíra. Znamení štíra tím pádem souvisí s takzvanými komoditami. Prostě obchod ve velkém a asi největší biznis na této planetě jsou energie, kontrola energií. Takže nafta, zemní plyn, klidně i fotovoltaika, sluneční energie, uhlí, ale i jaderné materiály, které jsou nesmírně drahé. Prostě všechno, co generuje elektřinu v elektrárnách, spadá pod znamení štíra jakožto to palivo. Jo? Ale elektrárny samotné a rozvodné sítě spadají pod znamení vodnáře, jenom abychom v tom měli pořádek. Jo? A vy jakožto koncový uživatelé jste lvi, u vás to topí, u vás doma to dělá teplo. Jo? Znamení lva. Jak už jsem řekl, jedno z klíčových slov znamení štíra je kontrola. A za kontrolu obyvatelstva v podstatě všeho je zodpovědná policie. Ergo ministerstvo vnitra. Policie a vnitro, policie uniformovaná i policie v civilu, znamení štíra. Ale stejně tak, protihráči, smluvní protihráči policie, totiž zločin, ať už náhodný, anebo organizovaný, spadá rovněž do znamení štíra. Mafie, překupníci, vydírání, prostituce, ideální obchod. A co a nic, to vždycky bylo a to vždycky bude. Tímto způsobem se znamení štíra jaké stínové světa. A to je stránka, která není určená nám, běžným civilistům. Naše životy mají být poklidné, učesané a uspořádané. A také jsou. Ale protože zločin měl mít své místo, ta štírovská energie by někde měla mít své místo, tak my máme zločin v televizi. Já poslední rok mám volné večery, novinka pro mě, a tak co chcete dělat s načatým večerem, prostě začal jsem zkoumat seriály. Zjistil jsem, že jsou nádherný
Zamiloval jsem si, já už jsem je dokoukal všechny, teď se těším, až oni na točky pokračování zase. Začal jsem Luciferem. Dvě známí, nezávisle na sobě v Šumperku, mi řekli: Tondo, na to se dívej, to je o tobě. Dobře. Lucifer se nudil v pekle a tak se stoupil do Los Angeles, aby si udělal dovolenou, aby přišel na jiné myšlenky, ale nějak se mu to zalíbilo. Štírovský téma. Pomáhá policii vyšetřovat zločiny. No. Seriál Vikingové, jestli sledujete, prosím vás. Principy, zrada, pomsta, štírovský témata, v podstatě rodinný krize, střety zájmů, dokonalá štírovská energie. Teď jsem dokoukal ke své velké lítosti ukrajinský seriál Duchač, vůně zločinu, štírovský. Mega maximálně. Víte, o čem to je? Štíry o kontrole. A ten, kdo ty filmy natočil, tak ten měl kontrolu, ale vy jako diváci tu kontrolu nemáte. Tak vy umíráte děsem v křesle. Nevíte prostě, co se stane. A tohle je pravý opak našich životů, ve kterých my máme kontrolu úplně nade vším. My přesně víme, v kolik přijdeme na autobusovou zastávku, v kolik ten autobus přijede, v kolik my z něj vystoupíme, v kolik přijdeme do práce, že zapneme počítač, dáme si kafe, pozdravíme kolegu, prostě dokonalý pořádek. No. Prostě to napětí mezi policií, která má všecko pod palcem, a tím, že ten zločin přece nebýt musí. No. Znamení štíra má svou úzkou souvislost s rodinným životem, s láskou a sexualitou. Proč, jak to? Štír je úplně rodinný znamení, ale úplně rodinný znamení. Štír a domov, jasně, to patří k sobě. Štír a bezpečí, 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 bezpečí. Kobereček, teplo, plná lednička, to je štír. Gaučík, postýlka, teplá sprcha. Kdybyste mi náhodou nerozuměli, zajděte na návštěvu domů ke štírům. Pochopíte, jak oni to mají vymakaný, přesně co, v jakým šuplíku, přesně vědějí, jak vám to kafe prostě nadávkovat, aby to chutnalo tak, jak to má chutnat. Já to znám, my jsme ta štírovaná rodina, můj tatínek, to byl ascendent ve štíru, já mám Merkur, Venuši, Mars ve štíru, můj bratr je štír, slunce, Venuše, Uran v trojkonjunkci ve štíru, mé dítě má slunce v osmém domě, ergo ve štíru, moje maminka má tři planety v osmém domě, nahněla se na osmý dům, pracovala půlku života v České národní bance, druhou půlku života prostě v charitativní nadaci, jeho štírovský témata, správa peněz. Takže znám to, znám to, znám to, znám to zblízka. No. Když jsem přišel k bratrovi domů na návštěvu a jeho tehdejší ženě, která rovněž štírka, tak nic nemělo chybu. Tam nebyl prostor pro chybu, prostě jako dokonalá domácnost. A mu říkám, tak kdyby si dal něco k jídlu? Protože jsem věděl, že on mi udělá perfektní jídlo, on to má v té ledničce, on to vytáhne, on to začne porcovat, ohřejvat, prostě krása. Jo? A úplnost, dokonalost, určitá absolutnost, jo? Něco jako totalita. Proto totalitní režimy se poprvé objevily v celé své jako síle a nahotě v těch 30. letech, když bylo to objeveno. Jaký je život se štírem? Může to být život úplně dokonalý, jenom je tam riziko, že bude všeho úplně jako moc, že to bude trochu nablízko, že tam bude chybět určitý odstup. Štír, jak hledá to bezpečí, tak ono to potom není úplně jako vzdušný a prostupný.
Jenomže tímhle způsobem si lidi můžou začít poněkud klást na nervy. A možná znáte to úsloví, že největší peklo na světě si dokážou způsobit dva introverti. No? Takže, jak je v tom znamení štíra obrovská touha po manželství, po spojení, po blízkosti, no? V tom bezpečným domovu, po zahradě, autu, střeše, všechno by tam bylo. Tak z druhé strany ten samý princip, ta samá touha je ale zdrojem krize. Proč? Protože tam se odčerpává kyslík. A víte, jak je to v těle? Jakmile tělu chybí kyslík v důsledku cukru, alkoholu, kávy a masa, spouštějí se zánětlivé procesy, které snadno vyústí v obávané onemocnění. No? Kyslík štír má problém s tím, že nechce ten kyslík dovolit. Tu liberalitu, tu volnost, aby to proudilo. Prostě on se to učí, to je jeho lekce, jeho zkušenost. Jo, dovolit, aby věci byly volně. Abych mohl jen tak odejít a nemusel to manželce vysvětlovat. Prostě až to vrátím, ať se vrátím. Kam jdu, nevím, někam. Jo. Jaká je povaha štíru? Nesmírně zodpovědná, nesmírně starostlivá, nesmírně loajální, v podstatě nesmírně milující, pečující. No. Štír to s vámi myslí dobře. A může to být velmi příjemné v dobách, kdy jste nějakým způsobem oslabení a potřebujete nějakou jakoby oporu, nebo někdo, aby vás uklidnil, nebo upokojil, ukonejšil prostě. Jo, hele, nastěhuj se sem, vem si věci, tamhle to bude tvůj kufr, hele, na nic se tě neptám, prostě buď to, jak dlouho chceš. No? Takovejhle smysl pro lidskou nouzi, jo? Je to v tom znamení, je to nádherný. Teď to bude trošku ezoterický. Dominantní civilizací relativně silového typu v našem vesmíru je civilizace Sýria, respektive Orionu. No, tyhle dvě vesmírné kultury jsou vzájemně propojené a leží u počátku života na planetě Zemi. A vždycky tady byla tahle energie, prostě Sýria a Orionu. A vládnoucí vrstva na planetě Zemi vždycky namočená do Sýria. Mezi štírem, Sýriem a Orionem není žádná astronomická souvislost. Prostě není. Ale přesto jsou ty energie si hodně podobné. Nacismus souvisí s energií štíra. Nacismus nebyl poražen. Druhá světová válka sice skončila, ale on se přestěhoval a určitým způsobem žije dál. A stejně nechci jako děsit nebo sypat na vás konspirace, ale tak to prostě je. No. A válka proti slovanskému světu prostě se děje dál jenom skrytým způsobem. No? Štíra. V Evropě štír ovládá Alpy. Bavorsko. Západní Rakousko. Východní Rakousko spadá pod znamení Vach. No? A
Není to náhodou, že Adolf byl Rakušan, který ale zakotvil v Mnichově a v Mnichově historicky nacismus vzniknul prostě, jo, v regionu Štíra. Přitom ten Štír na to nemůže, on to svým způsobem myslí dobře. Mimochodem, sovětské Rusko vzniklo se sluncem ve znamení Štíra. Brum, mluvím si rychle. Prostě říjnová revoluce 1917. My říkáme říjnová, protože v Rusku v té době platil pravoslavný kalendář, posunutý o asi 15 dní nebo kolik. Nicméně reálně ruské slunce bylo a je na 15 stupních znamení Štíra. Jo, takže jak to carské samoděržaví, tak to, co následovalo, prostě leninský stát, stalinský stát, jelcinovský stát s obrovskou kriminalitou, putinský stát, který se snaží tu kontrolu získat zpět a vykopat prostě neziskovky a Soroše a média a tak dále. Jo. Energie znamení Štíra. To slunce v ruském horoskopu je úplně rozsekané, jedno z nejtěžších sluncí, jaké znám, v kvadrátu na Saturnu, v kvadrátu na Uranu. Schválně vám ho ukážu, abych vám ukázal a vy pošlu do Messengeru těžký štírovský horoskop. Nicméně, právě s tímhle těžkým štírovským horoskopem bylo sovětské Rusko schopné porazit jinou štírovinu, nacistickou. Prostě, no, byl to boj, kdo z koho, kdo vydrží. Promiňte, že je to téma takhle těžký, ale nejsme v kurzu vyšívání, prostě povídáme si o štíru. Jo. Brum, přesně tak. V tolik hodin, 12 minut po půlnoci, se zastavili hodiny v zimním paláci v Petrohradě, kam vtrhli Leninovi bolševici. Prostě hodiny spadly, rozbily se. A my díky nim máme záznam, kdy sovětské Rusko vzniklo 8. listopadu 2017 po půlnoci. Fuh, abych to tak rád odlehčil, a ono není jak lucinál. Víte co? Ještě víc to zahustím. Téma věrnosti. Manželské, partnerské věrnosti je téma Štíra. Nejenom Štíra, rovněž lva, býka a vodnáře. Celý ten takzvaně pevný kříž, ta čtyři znamení, která jsou do kříže v sobě, tak souvisí s loajalitou, principialitou a věrností. Ale, moji milí, znáte čínskou monádu, bílá s tečkou uvnitř, černá s bílou tečkou uvnitř. Jo? Prostě, když je něčeho moc, tak je toho příliš. A v podstatě se to musí změnit ve svůj opak. A vy si teď můžete myslet, že já tady hlásám nějakou jako zvrhlou filozofii, zkaženou morálku, ale já si to prostě myslím, že takhle se to děje, takhle to pozoruju prostě na sobě, na svých přátelích, na svých rodinných příslušnicích, na svých klientech, jo, že tam, kde ti partneři prostě vytvoří příliš těsné spojení, tak tam si to koleduje o to, aby se to nějakým způsobem jakoby rozlítlo. Jo? Takže oni v podstatě potřebují se učit si tam ten prostor dávat, důvěřovat, prostě provzdušňovat
to soužití, otevírat tam okna a dveře, aby tam nedošlo k té finální explozi. Jo? Ono úsloví, čeho je moc, toho je příliš. To se na znamení štíra hodí. A přitom ten štír to myslí dobře, on jenom hledá bezpečí, on jenom hledá jistotu, a nejenom pro sebe, i pro ostatní prostě. Jo? Štíří ženy jsou nesmírně ochranitelské, fakticky jako fantastický matky, fantastický manželky. Až na to, že se v tom všichni trochu dusejí. Štírovský chlapy bývají méně na koni. Ženy štírovské jsou víc jakoby v sedle. Muži štíři bývají spíš takový jakoby tiší, nemluvní, trošku splihlí. Možná jednoduše proto, že tam je rozpor, určitý rozpor mezi mužskou polaritou a tou vodní ženskou přirozeností toho znamení. Jo? No. Znamení štíra bývá spojováno se sexualitou, no každé znamení má svou sexualitu, takže nebylo by úplně spravedlivé prostě jednomu znamení téma sexuality přiřknout a jiným znamením ho jakoby odepřít, ale je pravda, že zvěrokruh lze namapovat do lidské anatomie. Počínaje beranem, který diriguje hlavu, lebku, smysl, nos, uši, oči, až po tapy, kotníky, nárty, které spadají do znamení ryb. Jo? A zrovna znamení štíra ovládá genitálie mužské i ženské. Nicméně genitálie ve všech, nebo většině, neznám všechny asi, ale ve většině, prostě kultur a náboženství jsou určitým způsobem tabuizovány. Prostě chodit s odkrytým pindourem, to se nikde nenosí. No. A to znamení štíra, jako kdyby to tabu prostě neslo v sobě. No. Všichni víme, prostě, penis, ale penis vždycky bude skrytej. Penis se může ukázat prostě jenom při milování dvou osob, které spojili v lásce, při hygieně a při vylučování. A tímhle způsobem je to znamení štíra zvláštně zatažené do studu. A pověsil jsem na YouTube malý rozhovor, co jsme dělali s pedagoškou Vendulou Kuňaříkovou o tom, jak se 12 znamení projevuje u dětí. Já jsem tam říkal, že ty štíři hodně potřebují bezpečí, malí štíři, děti potřebují velmi jako kontakt a blízkost a bezpečí a k té mamince se přitisknout. A jedna paní mi tam napsala do reakce, no ale to mý dítě je takový jako zdrženlivý v tom, no. Možná to tam má, ale jako kdyby to zároveň nechtělo. Jo, to je přesný. No. Tím, že ta kultura, kde doznívá křesťanství, v sobě má tenhle druh šprajců, jakože ty genitálie jsou něco prostě tak ty malí štíři, oni to vědí prostě, jo, že ta sexuální energie tady nějakým způsobem je, že ona v podstatě hýbe tímhle světem, ale teď oni vidějí, že se k tomu nikdo nemá a oni jsou z toho zmatený. Jo, ale teď ani nevědějí prostě, co můžou nebo nemůžou. Jo? A já se domnívám, že i z tohle důvodu ti lidé se zesíleným znamením štíra jsou určitým způsobem divní.
je to střelba do vlastních řad, tohle, co říkám, protože sám prostě neštíru tři planety osobní, jako Venuše, Mars. Myslím si, že celý dětství mládí jsem byl divně takový jako zakomplexovaný, zamindrákovaný, domnívám se, že přesně z tohohle důvodu. Který normální dítě by napadlo v 15 letech stát se farářem prostě. Jako to napadlo to mě, jo. A víte, milé děti, co je opakem pana faráře? Prostitutka. To je taková jako dvojice komplementární. No? A z toho důvodu ta štírovská energie, která je hodně taková jako kontrolovaná a upjatá, tváří se tělo, když je řeč o pokrovém obličeji, tak to je štír prostě. Tak protikladem toho je prostě děvka, která to umí, která je v kosteli naprosto mistrovská, která chlapa úplně odvaří, odbourá a nechá se zaplatit a chlap zaplatí hrozně rád a šťastně jak štěně prostě a tak dále. Prostě, já nevím, prostě vám popisu, jak to vnímám. A už to tam se opustíme, už jsem se v tom vyválil dost. Ne? Celý finanční sektor, banky, teď si nám trochu vypadlo, jestli můžeš zopakovat, prosím tě, poslední větu. Ano, ano, ano. Hledám, co vám říkat je štíra o profesích štírovských. No, doufám, že jsem slyšet. Super. Prosím vás, banky, pojišťovny, spořitelny, všichni ty, kdo vám cpou nějaký prostě kreditní karty a půjčky a vysvětlujou vám, že je nebezpečný chodit po světě a nemít prostě tři pojistky. To je energie štíra, jo. On přeci jenom, on ten vodní živel je lehce parazitický. Jo, jako přisát se a mít ty procenta z toho čeho, no. Brum. Znamení štíra si ale velmi dobře rozumí se medicínou, prosím vás, s farmací. A farmacie, to je velký biznis. No? Tím pádem chemie, studium přírodních věd. Znamení štíra ale výborně koresponduje i s policií, hasičským sborem, celou touhle civilní ochranou. Veškeré tajné služby, což v naší zemi je BIS, Úřad pro zahraniční informace. Prostě všechno, co nemůže mít veřejnou a přiznanou podobu, spadá pod znamení štíra. Asi i téma kontroly by se tam našlo. Jo, Česká obchodní inspekce, ale i různý, prostě hygienici, jo, dodržování různých norem a limitů. Jo, ten štír je prostě rozený policajt. Já, když jsem byl malý, jak jsem chtěl být policajt, prostě velký jsem v 5-6 letech. To bylo naše hodno. No armáda. Prostě obrana. Jo. Podívejte, i v současné době, kdy se ten svět hodně spojuje, hranice padají, národy se míchají, národy končejí, kultury hynou, zanikají, tak ti, kdo tomu kladou odpor, jsou štíři. Jo, ti, kdo vidí tu krásu a vznešenost toho starého světa,
Uvědomují si tu hrůzu té gleichschaltizace, kdy všechno bude převedeno na prostě stejný jmenovatel a z lidí se budou stávat čísla a roboti prostě. Tak ten, kdo tomu brání, je vždycky štír. Jo. Tak dobrý, no. Tak asi jsem řekl všechno. Ukážem si příklady. Jeden prsten vládne všem. Zakladatel Microsoftu, Bill Gates, slunce ve štíru. Teď ono to znamení štíra, ono není až tak jako vynalézavý nebo nějak bůh ví, jak inventivní, jo? Štíři spíš jsou schopni někde něco napodobit, nakopírovat, ale dotáhnout to do důsledku. Jo? Vy znáte ten příběh Microsoftu? On to nevymyslel, ten MS-DOS. On si ho někde půjčil, prostě přejmenoval to a prodal to IBM, který zrovna jako nemělo to něco, co si, že jo. Windowsy a nevřečené okna a vidle. Taky nevymyslel Gates, prostě on to sebral tomu Steve Jobsovi, že jo, který první dělal ty krabičky. Ale to mě se zdá, že dítko přichází. Hej. Tak Tonda utíkal otevřít, ale dobrý, v pohodě. Já jsem tu dobrý. Pokračujeme trasu jízdy. V druhém domově mu vypadla elektrika, tak se tady bude muset nějak zabydlet. Tak super. Jo. Takže Bill Gates. No, poslyšte, mnozí jsme se domnívali, že poslední prezidentské volby vyhraje Hillary Clintonová. A Hillary už se těšila, jak vyhlásí bezletovou zónu. Hitlery. Tak, tak, tak. A ono to nedopadlo. Naopak bezletovou zónu nad Sýrií teď vyhlásí samotná Sýrie. Proč? Protože Rusko jim dodalo raketový komplety, se kterými lze bezletovou zónu vyhlásit nad svou vlastní zemí. Což spískali Izraelci, který prostě ze zlomyslnosti Rusům sestřelili letadlo. Ale dosáhli tím pravýho opaku prostě, jo, že Sýrie posílila. No. Hillary, to je taková ta teta, co má všechno pod kontrolou, která si ví vždycky rady, která ví vždycky komu zavolat. Ale ono je to s Hillary mnohem složitější, protože teď to bude zase vypadat, že šířím nějaký konspirace, ale když studujete její příběh víc, tak se dozvíte, že všichni známí a přátelé, které Hillary měla, už nejsou. Jak to, že nejsou? Jsou po smrti. Jak to, že jsou po smrti? Nikdo neví, prostě jsou po smrti. A ukazuje se, že Hillary, jakmile s někým měla nedorozumění, tak toho někoho prostě nechala odstranit. To s kým? Nic s tím, ale vidíte, to znamení štíra je schopné mít svou jakoby velmi stínovou stránku. Avo, momentíček, prosím tě, diváci, momentík, budu muset něco vyřídit. Rodit, cokoliv dělej, co potřebuješ vlastně. Dobré, můžeme pokračovat. No, vybral jsem vám pro znamení štíra i tři legendy druhé světové války. Můžete si říkat, hele, proč tam nevybereš někoho normálního? Víte, proč tam někdo normální není? Tam jsou prostě samý takový jako speciální postavy, který se zaskvěli zejména svou zarputilostí, zavilostí. Jeden z nejzajímavějších soubojů druhé světové války se odehrál ve severní Africe, v pouštích Libie a Egypta, kde tankový generál Erwin Rommel bleskovou operací ovládl celou severní Afriku během prostě 14 dnů.
Britům ji vyfouk před nosem. Erwin Rommel Štír. Erwin Rommel si nedělal nic z Hitlera, prostě Hitler ho potřeboval, ale neměl ho úplně rád, protože Rommel si dělal, co chtěl, že ano. No a aby Britové mohli situaci zvrátit, tak museli do pouště poslat jiné pouštní zvířátko, Bernarda Montgomeryho, který měl s Churchillem nemlich stejný vztah. Churchill ho potřeboval, ale neměl ho úplně v oblibě, protože když Churchill vyhlásil schůzi válečného štábu, tak zpravidla schůze válečného štábu začínala ve 12 v noci nebo ve 2 v noci, něco takového. Avšak Rommel Churchillovi opáčil, ale sire, to já už dávno spím, prostě nepřipadlo v úvahu. Jo? Prostě takováhle důslednost, takováhle zarputilost, takováhle jakoby i nepodplatitelnost, jo? Že i když ten člověk má proti sobě autoritu, tak on se před ní neskloní. Jo? Brum. Podívám se, koho jsem ti tam Avo vlastně naposílal ještě. Přidáme ještě Charlese de Gaulle. Když tam se objevil Němec, Brit, tak se musí objevit ještě Francouz. Charles de Gaulle, chlap, se kterým si nacisti neporadili. Který tvrdošíně trval na tom, že svoboda bude, Francie bude a on je Francie. Charles de Gaulle jako štír byl schopen čelit v 50. letech Američanům, když prosadil vystoupení Francie ze Severoatlantické obranné aliance. To se nepodařilo nikomu předtím ani potom. Jo? No. Odpusťte, že jsem vám neukázal žádné štíří ženy. Myslím, že to rychle napravíme, dokud jsme v historii... Pokud tedy Hillary Clintonovou nepovažuješ za ženu, zjevně. Jo, vidíš, tam to nějak... Hillary Clintonová, tedy. Ne, tam se mi to nějak nepropojilo, ale představitelka, jedna z nejslavnějších Slovanek, Marie Curie Sklodowská, objevitelka rádia a Polonia, ergo radioaktivity jako takové, člověk svým významem podobně důležitý jako já si rozpilu ještě ty vole. Jsem musel odtěknout dítě. Dítě ti spadla doma elektrika, tak přišlo na návštěvu za zakníkem, ale zvyklé si prosazovat svou, jak ten Montgomery. Moc ho nezajímá, že tady probíhá schůze válečného štábu. Jo, podobný význam má jako Johann Gregor Mendel, brněnský objevitel genetiky. Poslyšte, je celá řada slavných hereček se sluncem ve štíru. Jodie Foster, která zásadně se vyskytuje prostě v krvácích a v thrillerech, ta nevím, jestli má nějaký normální film. Její první film, za který ho dostala málem Oscara, se jmenoval Příznačně znásilnění. Francouzi mají Sophie Marceau, která se zaskvěla ve Statečném srdci, jestli si vzpomenete, po boku Mela Gibsona, štírka. Prostě to znamení štíra ženám a ženskému půvabu velice přeje. Jo? Zatímco muži štíři bývají častěji spíš takový jako zodpovědní fotříci. Jo? Mluvím mimochodem i sám o sobě. Fajn k mužům Prince Charles, slunce ve štíru. A vidíte, že jemu nebylo dáno
aby se stal tím nástupníkem monarchie. Jo? Víte co, ono to znamení štíra, to není znamení velkého vítězství. Ono je to znamení takových jako dílčích vítězství. Jo? Ale jelikož je to znamení velmi jako citlivé, zranitelné, to jsem tady neřekl, to je hrubá chyba na mé straně, omlouvám se všem štírům, štír nedá najevo svou zranitelnost, svou citlivost, až na to, že ona tam je. Jo? Tak vidíte, jeho máti, královna Alžběta, vládne asi 70 let už. A příštím panovníkem Británie nebude Charles, ale jeho syn William, podle všeho. Že ano, rak. Jo? To znamení raka prostě má navrch. Mimochodem i Charles žil se dvěma račicema, že jo? Nejdřív račice Lady Diana, kterou ale vyšachovala starší a zkušenější tahle Lady Camilla. Muži štíři, poslyšte, asi nejznámější, nejoblíbenější, nejslavnější štír v současnosti je Leonardo DiCaprio. A je fakt, že tenhle chlap si dovede role vybírat. Jo, ten, co film, to kasovní megatrhák. Jo. Distinguovaný, diskrétní, tichý, perfektní, zároveň takový jako normální chlap, ale všichni vědí, že to přitom není normální chlap, že je tam něco navíc. Jo. A koho jsem nějak moc jako nezažil, tím pádem ho nějak úplně nechápu, ale zařadil jsem ho, přečerpám ta jména a data z francouzské databáze Astrotheme a Alain Delon. A tímhle způsobem ale vytáhnu i určitou vizuální anomálii, nebo anomálii, mě na to upozornil můj tatínek, v dobách, kdy jsme učili v Praze společně ve kurzu. Táta říkal, že štíři, oni jsou buď takový trochu jako nějaký, takový trošku jako tvarohový, takový trochu nakynulý obličeje, anebo naopak obličeje relativně řezaný, profilovaný. Jo? A tak Alain Delon je příkladem toho profilovaného obličeje, ale stejně jako ti špičkoví vojáci, které jsme si tady ukázali, prostě Erwin Rommel a Bernard Montgomery. Podívejte, co jsem tady řekl, ale úplně to nezdůraznil, to znamení štíra, ono je neustále ve střehu. Jo, to je znamení, které jakoby nikdy nespí. Proč? Protože znamení štíra ví, že problém může přijít kdykoliv. Jo? A tímto způsobem já to chtěl mít pod kontrolou, jo? Vidíte, nemám. Já normálně přišel. Eliáši, Kristýna, já jsem rozkvílený, promiňte. Jsem chtěl něco říct, ale ono mi to nejde. Jo, už to mám. Prostě štír opakovaně dělá zkušenost, že věci pod kontrolou nemá. Nemá. Jo? On se o to urputně snaží, ale nejde to. Prostě ta příroda a náhoda vemou věci do svých rukou. Jo? Štír je znamení distancované. Jestli štír něco úplně postrádá, tak je to spontaneita. Protože já nějakou spontaneitu mám, to je tím, že jsem blázen, tím, že mám minus uranem na ascendentu prostě. Jo? Šílený příslušník rodinného klanu. A ty štíři, oni čekají a čekají a čekají. Oni furt nevědějí, jestli už můžou. Oni furt čekají, kdy přijde jejich příležitost. Podívejte, štír je znamení pokračování. To je dynastické znamení, aristokratické znamení. Jo? Tam se předává ta vláda z otce na syna,
kde ten syn si ale musí počkat Bůh ví jak dlouho prostě, než mu to ten otec předá. Jo? Podívejte, je to znamení dědictví. Ale tím pádem je to znamení i smrti a skonu. Nicméně smrt a skon jsou bránou do oné dimenze, kterou všichni tušíme, onen takzvaný druhý břeh, ono setkání s Bohem. A to je asi nejzajímavější na tom znamení štíra, že ona tady ta smrt vždycky byla. A pořád tady tak nenápadně jako chodí kolem. A my to víme, že jednoho dne zemřeme, že to tady opustíme. A že to potřebujeme zahrát dobře. A někdo si přeje, aby tady na něj zůstala vzpomínka, a někdo si zase přeje, aby tady žádná vzpomínka po něm nezůstala a velmi pečlivě zametá stopy. Jo? Oboje je štírovské. Odpadní hospodářství souvisí se štírem, pak ještě ryby. Pohřební ústavy hřbitovy, prosím vás, znamení štíra. Jo? No, poslyšte, dali jsme tomu, co proto ta energie je natolik jako hustá, těžká, koncentrovaná, že vykládat z tomhle nějaký horoskop, to myslím, by bylo ke škodě toho, komu bychom ten horoskop vykládali, takže to prosím vás nechtějte. Já vám ho vyložím příště, budeme dělat Střelce, já budu vysmátý, vyšechtaný, budu nad věcí, navykládám vám prostě, co budete chtít, ale s touhle energii Titaniku, Leo DiCaprio a Titanic, slavná role. Na Gangi New Yorku se podívejte, tam má fantastickou roli taky, jak to by bylo na dlouho. Hele, Avo, děkuju ti, já tu ohlásím si svou pidi reklamu, totiž, že v říjnu naposledy dávám velkou slevu na svůj partnerský a srovnávací videokurs ve výši 50%, stejně jako na prognostický videokurs rovněž ve výši 50%, protože od 1. listopadu přece jenom už začínal mírně, ale přece doba předvánoční a tam už nemám důvod dělat nějaké slavy, tam už budu své zboží prodávat za plnou cenu. Dámy a pánové, děkuju vám, že jste mi věnovali pozornost, a o tobě, že jsi mi dala tenhle prostor. Já vám poděkuju, já jsem to moc užil. Bude záznam, kdo byste si přáli, aby někdo vašich blízkých ho případně shlédl, nebo přál by si ho shlédnout, tak na Avině facebookovém profilu Příznaky transformace, ten záznam uveřejněný, stejně jako na mém profilu facebook.com, nebo Baudis. Pauk, domluvil jsem. Skvělý, krásný, děkuji moc krát za vyčerpávající povídání, moc se mi to líbilo, bylo to opravdu hluboký a je opravdu zajímavý, že i to období, co teďka je vlastně, teď už jsme zrovna na pomezí přechodu mezi váhama a štírem, jestli si to dobře uvědomuju. Halloween, je to tam. No, takže teď už to naběhlo a začíná ta energie se jako vynořovat, takže to asi všichni cítíme. Takže krásný dobrý večer ti přeji, užij si s dětičkama a zase se těším, najdeme nějaký termín potom na Střelce a pro vás, přátelé, Střelec Kozoroh a tím jsme hotoví. Takže Tonda se nám odhlásil a kdo tedy se ptal, jestli bude Kozoroh, jestli bude Střelec, ano, bude. A tím vlastně skončíme tedy to kolo, které jsme nezačali v okamžiku Berana, jak by se tak jako předpokládalo, ale začali jsme ho už právě vodnářem. Jak přišel ten nový rok, tak vodnář už tam je, takže můžete se vyhledat na našem YouTube kanálu kterýkoliv znamení a jak říkám, chybí nám už jenom Kozoroh a Střelec. Jinak bych vás ráda pozvala na náš YouTube kanál i na nějaké další zajímavá videa, na nějaká další zajímavá videa. V tuhle chvíli jsme vykopli v uvozovkách nový
nový vlastně numerologický vibrační aktuálně energetický rozbor listopadu z hlediska čísel. A je to tedy, co nám přinese měsíc listopad, takže bych vám doporučila se podívat. Před pár hodinama, vlastně před 11 hodinama ráno jsem ho dala tedy k dispozici. Jsou tam nádherné fotografie a vždycky děláme vlastně takovou krásnou slideshow, kterou já vyberu z fotografií přírody, který má navibrovat toho člověka a harmonizovat a relaxovat toho, kdo se na to kouká. Takže kdo chcete, podívejte se na toto pěkné video. No a jinak bych vás chtěla pozvat. Zítra budeme losovat výherce vstupenek na festival Miluj svůj život. Přijde k nám jeden z těch, kteří pořádají tento festival a bude losovat a tyto výherce a bude povídat o tom festivalu. Kdo chce se ještě zúčastnit, můžete vstoupit na náš facebookový profil a úplně v horní části facebookového profilu Příznaky transformace můžete ještě dát like a sdílet ten příspěvek a tím se dostanete do slosování. No a dále budou další dvě velice zajímavá astrologická vysílání a to pozítří bude tedy úplně v bíku s Jitkou Bártovou plus jako vždycky výhled na astrologické dění roku 2018 podzimní a začátku zimních vlastně astrologických energií, takže si to nenechte ujít, plus samozřejmě povídání o aktuálních energiích a potom další den bude famózní, fenomenální, skvělý vysílání s Věrou Várady. Ohledně bude to první z pořadů v tomto roce ohledně roku 2019. Takže kdo chce seznat něco o roce 2019, ať se dívá. Jenom tady upozorňuji, že Věrka k nám pojede vlakem a proto jsme zařadili to vysílání dříve od 18 hodin, aby se v pohodě pak dostala zase večer domů. Takže to bude od 18 a od 20 hodin už se můžete těšit na další vysílání a to bude s Mírou Zelenkou na téma silná vlna polarizace společnosti. Takže těšte se příští, potom bude tedy následovat Luisa Muratori, historie planety a lidstva. Tenhle týden je fakt teda nabitej. 28. bude vysílání se třemi hosty na téma energie České republiky a příští týden zase pofrčí další vysílání, ale to vám ještě ukážeme, protože trošku se nám to tady mění a vzhledem k tomu, že já jsem teda čerstvě přijela z Bosny a musím říct, že ta velice silná energie těch bosenských pyramid se na mě hodně vyřádila. Budu to zpracovávat ještě tak 3 týdny určitě, takže jsme museli zrušit avizovaný sraz v Bratislavě, protože nemáme sílu a energeticky se to vůbec nedařilo a hlavně proto, že se nám ani nepodařilo najít místo, kde by jsme tedy ten sraz udělali. I když jsme se snažili a různí lidé se nám snažili pomoct ho najít, tak to pořád neklapalo, takže jsme se rozhodli, že asi tomu energie není nakloněná, takže kdo z vás se dívá tedy na toto vysílání a je ze Slovenska nebo z Bratislavy, tak jsme museli tedy zrušit tady tenhle ten sraz, protože nemáme sílu se vlastně ani tam dostavit. Je to ze zdravotních důvodů i z důvodů tedy toho, že jsme nenašli tady ten vhodný prostor. A jinak tedy, přátelé, energie jsou velice silné a je to opravdu zajímavý, jak do hloubky to jde a jaký to má atributy, takže každý z vás asi pociťuje svůj stav energií, takže to nechám na vás, jak to vnímáte. No a těším se tedy na vás u některého z našich dalších vysílání a také se nezapomeňte dívat, pokud máte třeba příbuzné ve znamení Střelce, tak za měsíc opět naviděnou u takového podobného webináře, ale jak říkal Antonín, úplně v jiných veselých energiích Střelce, které tady on sám vnímá velmi dobře, protože pokud si to dobře pamatuji, tak právě Antonín je Střelec. Takže budem mluvit o svém znamení, tak to bude určitě veselé a zajímavé, takže se na vás těším, přátelé, nechť vás provází síla v těchto krásných podzimních energiích, které by měly vést dovnitř k usebrání a k tomu, že okolo nás začíná být čím dál tím dříve tma.
tak je vhodné podívat se i na tmu uvnitř sebe a nacítit se na sebe a udělat si takovou vlastně introspekci a možná i, protože se už ten rok chýlí ke konci, i takovou retrospektivu tohoto roku, co se nám podařilo, a připravit se vlastně na slunovrat, který bude 21. prosince, a poté na vykročení do nového roku. Takže přátelé, krásnou dobrou noc a nechť vás tedy provází síla.